Dobrý den, jmenuji se Klára Šunková, je mi 14 let, pocházím z Černošic a jezdím závodně na snowboardu. Můj asi největší úspěch byla olympiáda dětí a mládeže roku 2016 a další můj úspěch byl na mistrovství Slovenska v Bačově rovni a vítězství v Českém poháru. Moc ráda bych jezdila závody světového poháru a byla nominována na mistrovství světa. No, je to těsné, je to pěkná jízda. Hop, rychlej, překlop to tam, tak to je ono. Dobře. Come on, Scott.